ráno, teda spíše už poledne. Já vás zdravím u vlogmas číslo 6. Je to neskutečný číslo. Každopádně my jsme ráno, nebo já jsem ráno odnesla na Zlínku do školky, kde je ještě momentálně teďka, za chvilku pro ní půjdeme. A pak jsme s babičkou vyrazili teda do Kopřivnice a my jsme tak jako nějak pokoupili. A tak, a já tady mám spoustu věcí, ale ty vám ukážu během dne. Ale teďka vám chci dát tip na super třeba dáreček nebo super věci prostě třeba do punčošky a tak dále. Vy víte, že k nám chodí skřítek a ten skřítek pokaždé každé ráno nechává na Zlince prostě nějaké věci v punčošce. No a na Zlinka v Pepku minulý týden, to bylo myslím, si koupila zvířátka. A byly to takové ty klasické zvířátka, jako že třeba kočička, pejsek a tak. Ale pak se jí tam líbily ještě exotické zvířata. No, a já jsem jí ty exotické zvířata teďka koupila. A budu jí dávat na každý den, jich tam myslím 12, ano 12. A každý den jí tam ještě k nějakému tomu kokinku budu právě přihazovat to zvířátko, až nakonec bude mít teda celou tu exotickou směs. Jsou tam různý tygři, sloni a tak dále. Co tam je ještě? Lední medvídek, klokán, tygr, to jsem říkala, lvice, slon a tak, gorila a tak dále. Takže stojí to nějakých 70 korun, teda, což si myslím, že je super cena na to, že je jich tam 12 teda. A tohle má Nazlinka teda do punčošky, k tomu skřítkovi. Ale chci vám dát velikánský tip. Navštívili jsme s babičkou FNFko, a protože dneska přijde samozřejmě Mikuláš, jo, tak jsme potřebovali jako, rozumíte mi, nechci to tady říkat, protože vím, že se tady dívají ty děti, ale chci vám dát super tip a běžte tam co nejdřív, protože je to rychle vyprodané. Pokud máte Club Card a vaše děti milují panenky, milují různé barbínky, koníky a takovéhle věci. Tak. Tak mám pro vás super tip na krásné panenky, které tam jsou. Normální ceny nějakých 7-8 stovek s Club Card kartou, to máte za 400, což si myslím, že je parádní. Tahle panenka, co obsahuje, myslím, že stála 400 něco. 428 asi. Má teda dudlíček, má tam šaty, má tady svého muchláčka kočičku, vidíte, že má krásnou čelenku i šatičky teda. Pak tady má lahvičku, brindáček, chrastítko a tady tohle podle mě bude nějaká zavinovačka, asi nejspíš to tady, není to tady napsané. Každopádně ta panenka je naprosto krásná, má nádherný obličej, když se podíváte teda. Líbila se mi tam ještě jedna, byla levnější, tam měla jenom zavinovačku, ale tam měla tak krásný ten obličej, tyjo, že jsem úplně koukala. Já se omlouvám. Já tady hlídám ještě na zlíku Izabelku, která se tam v kuchyni plazí. Za mě úplně super tip, je to teda od 2 let. A říkám, mizí to tam strašně rychle, jsou tam i pro kluky samozřejmě, různé bagry a takovéhle věci, takže tam utíkejte se podívat. A každopádně teda, ještě jednou vás vítám u vlogmasu číslo 6, je to neskutečné číslo, zítra už to bude týden, co natáčím vlogmas. A dneska to je speciální video, protože dneska přijde Mikuláš. Nepřijde jako fyzicky, ale přijde teda mikulášská nadílka. Jednu bude mít Nazlinka teda tady a druhou bude mít u babičky jak říká Nazlinka Martové. No a ještě navštívíme teda dneska kamarádku, která poprvé v životě pekla cukroví. Pekla vanilkové rohlíčky, takže jsem říkala, že půjdeme určitě ochutnat a ona by strašně chtěla ochutnat teda Vánočku, takže ji donesu. Akorát jsem si všimla a chci na vás trošičku apelovat, že vlastně mě hodně sledují pravidelně někteří, kteří mě neodebírají. Tak my bychom prosili teda, jestli byste nám dali odběr. Tím nás určitě podpoříte a namotivujete k tomu, aby jsme nadále točili jak vlogmasy, tak i další videa. Tak já doufám, že jste připraveni na vlogmas číslo 6 a můžeme se do toho pustit. Určitě si uvařte nějaký čaj, dejte si tomu dobrůdku a jdeme na to.
It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little prison shop. Tak my už to tady máme připravené pro Mikuláše a klidně může přijít. My teďka odcházíme teda k babičce a ke kamarádce a necháváme tady Mikulášovi úplně volný prostor působení a může si tady dělat, co chce. When the bell on the door jingled once more and then time came to stop. Co to je? Ježíši, on to tady nechal, hodil to na zem. No, tak zkus. Tak rozsvítíme tady. Ježíš, tady je tma. Tak a hledej. Já jsem tady, neboj se. Nazlinko, v té míse dojábal Mikuláš i mě, když jsem byla malinka. Tak můžeš. Oh, Kinder! No to už to bude pecka, to bude dobré. Že? No a tak podívej se ještě, co tam je v tom balíčku, no. Všechno si to povytahuj. Penízky! Dneska si je vzpomínala. No. Tak co to máš? Takovou čokoládku. Ty, potom, jo? Potom. Tak. Takové pyžamo. Úplně to čulo ve větru. Teda, šnečci. Dívej se, větší radost má ze zdravých bonbonů. Parada! Come all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come let us adore him, come let us adore him. Come all ye faithful, joyful. Jablíčka a to. A dívej se, pyžámka, to bude Izabelky. A největší taštička je na Zlínky. Slavkovou patrolu. Takové papuče krásné. Teda. Tož ty jsou, ale na Zlí, ponožky. Ty, ale na Zlínko, dívej, to jsou úplně krásné teplé ponožky. Šnečky další, jako babičky, že věděl, že je máš ráda. Další ponožky. Kusinka si jde hrát. Knížečku. Donesla ti knížku. Nejkrásnější pohádky. Tak to budeme číst vždycky pohádku před spínkáním, viď? Dívej, Izabelko, jablíčko. Nazlinka ti to ukáže, co ti donesl, viď, Nazli? Banán. Banán. No, tak jeho tam dej. Dej ho tady, ať se na něho podívá. Lodičky do vodičky. Ježiš, mankotky, Jezinko, on ti donese pyžámka. Dívej.
poděkujeme mu. Poděkujeme Mikuláši. Tak. Děkujeme Mikuláši. Tak já už se vám hlásím, holčičky obě dvě spínkají. Izabelka byla dneska strašně moc unavená, protože vlastně celý den jsme byli v pohybu, byli jsme v Kopřivnici ráno na nákupy, potom jsem musela pro Nazlinku, přišla jsem za Nazlinkou, chvilku jsme pobyli doma, moc se nevyspala, Nazlinka je totiž vyspat moc nenechá, teda pak jsme šli hnedka k babičce od babičky k Verči a od Verči domů, takže dneska to bylo fakt pro ní hodně náročné, ještě byla v nosítku, což pro ní není jako úplně nejlepší, ale říkám, dávali jsme si mezi tím pauzy nějaké, takže dobrý, protože teďka v tom sněhu se mi s tím kočárkem moc jezdit nechce, abych řekla pravdu, je to takové nepraktické. Každopádně jsem si říkala, že tady teďka s váma sednu a ukážu vám, co holky dostali od Mikuláše, ale ukážu vám takové jenom ty podstatné věci, jakože dostali ovoce a různé jako kokina, to víte, to jste viděli, ale říkala jsem si takové, jako, že ty nejdůležitější věci bych vám ukázala, já to mám tady vedle sebe vyskládané, proto se tam dívám. A můžeme začít teda tím třeba tímhle. Tak, první, co dostala Nazlinka, jsou tady tyhle štrample. Jsou na nich detail, je tam vlastně srdíčko, jsou takové jemňonce růžové a Nazlince tady tahle jemňonce růžová neskutečně sluší. Další věc, kterou dostala, je tady tohle úžasné pyžámko. Je to o takovéto teploučké, velikost 98-104, nahoře má takovouhle srnečku, je to strašně roztomilé a jako být to ve velkém, tak si to vezmu asi taky. Další věc, kterou tady mám a co se pojistím smrznutím, tak jsou tyto skvělé ponožky, jedny takové béžové, druhé takové do zelená s takovým vánočním motivem. Další věc, kterou tady mám, jsou tady tyhle úžasné papučky. Ona totiž má jedny, ty má do školky, další má u babičky a právě potřebovala nějaké na doma pořádné teple. Takže v Pepku za pár korun, myslím, stály 120 korun, takovéhle pořádné s takovýma hafánama prostě. Když už jsme u těch botiček, tak jsem tam na Zlince v Pepku taky pořídila sněhule. Takovéhle hezonké. A já jsem ji, já vám taky zaostřím, a já jsem ji kupovala včera, jsem ji objednávala zimní kombinézu. Ta mi přijde během tady tohohle týdne, myslím do čtvrtka, že by měla přijít, tak vám ji určitě ukážu, je nádherná. Plus jsem jí k tomu brala ještě čepičku, takže bude naprosto krásná. A poslední věc, kterou Nazlinka dostala, je, jsou tady tyhle nejkrásnější pohádky od Boženy Němcové a Karla Jaromíra Erbena. Ilustroval to Otakar Čemus. Jsou to tady tyhle nejkrásnější pohádky. Je tam Dvojčata, Rozkoš, Sněhurka, Tři sestry, Živá voda, Zlaté znamení. Knížka je moc hezky ilustrovaná, ale co se mi hlavně na ní líbí, je, že ona má veliké to písmo. Nevím, jestli uvidíte, má veliké písmo. A je to velice praktické, protože ona potom, jak začne číst, začne chodit do školy, tak můžeme začít číst takovéhle knížečky už. Takže za mě úplně paráda. A kdybyste chtěli tip, tak kupovala jsem tu knížku v Penny. Další věci, které tady mám pro Izabelku. Já jsem Izabelce nic moc nepořizovala, protože je ještě malinká a hlavně ona dostane velké věci pod vánoční stromeček, takže teďka dostala opravdu hromadu ovoce, protože to je momentálně aktuální. A hlavně Izabelka je o několik měsíců vlastně mladší než Nazlinka v téhle době, hlavně je vývojově úplně jinde. Ale co potřebovala? Tak potřebovala pyžámka. A zrovna v Tesku ty Fred Flo pyžámka byly v akci, takže jsem jí koupila takhle 5 pyžámek, je tam myslím, ano, 5 kusů tady těchto úžasných pyžámek, já je mám teda nejradši, nevím jak vy, ale jsou praktické prostě a jsou skvělé, takže dostala tady toto, no a potom, aby se nenudila při koupání, tak dostala tady tyhle lodičky, teda ještě z Pepka, stály pár korun, ale já vám teďka neřeknu asi kolik, nemám tady ten lístek, takže vám neřeknu, ale stály, myslím, 90, no do stovky prostě stály a je jich tam 2, 4, 5,
A samozřejmě Nazlinka už se bavila, takže Nazlinka si s nima chce hrát taky, ale to je v pořádku. Já Nazlinku učím, že si hračky musí půjčovat. Takže když půjčí Izabelka, musí půjčit i Nazlinka. No a poslední nadílku, kterou tady Mikuláš samozřejmě nechal, bylo pro maminku. Na maminku se nesmí zapomínat, maminka se musí rozmazlovat. A já jsem hrozně nutně potřebovala láhev na pití, jelikož tam tu, co jsem měla z peny, jsem si rozbila úplně. Je nepraktická, Nazlinka, když ji vezme, tak ji vylije. A prostě zbytečné nervy. A v Pepku měli za pár korun tady tuhle termo. Mají tam i v černé verzi, ale já mě se strašně líbila ta růžová v kombinaci s tím dřeve. Ta černá je taky samozřejmě v kombinaci s tím dřeve. Je to půl litr, dají se tam dát jak horké nápoje, tak studené nápoje, takže za mě je to úplná paráda. A hlavně prostě ta barvička se mi neskutečně líbí. No a když jsme byli v tom Tesku a procházeli jsme tam, protože babička se tam šla kupovat legíny, tak jsem zabrouzdala mezi papuče, protože já si tam vždycky mám od tama papuče, měla jsem od tama růžové, mám od tama teďka ty bílé, co nosím, no a pak jsem tam viděla tyhle. Nejdražší papuče v historii všech papučí, které mám. Ale jak jsem je viděla, jsem se úplně zamilovala. Prostě jak já jsem teďka na ty dřeva s tou bílou a viděla jsem prostě tu hnědou s tou bílou, tak jsem říkala, pane bože, ty si musím koupit. A ještě když k tomu nahrával ten Mikuláš, že, tak jsem poprosila Mikuláše, jestli by mi je teda koupil. Mikuláš souhlasil a koupil mi teda tyhle překrásné papuče, které naprosto miluju, jako jsou úplně úžasné. Takže jestli hledáte různé papuče, tak se tam určitě běžte podívat, mě tam krásné a i celobéžové s otevřenou špičkou. O toho jsem viděla, že nosí hodně americké youtuberky. I tady tyhle nosí americké youtuberky, vlastně ty zahraniční taky dost. A mají tam různých barev. To by bylo z našeho Mikuláše všechno, já doufám, že se vám líbilo, já teďka tak vzpomínám na toho prvního Mikuláše s Nazlinkou, ta si tam došla po čtyřech vlastně k babičce na to místo a dneska tam šla jako velká holčička. Každopádně bych vám chtěla moc krát poděkovat za podporu, kterou nám dáváte, za odběry, lajky, že komentujete, že sdílíte. Děkuju za to, že se koukáte na naše vlogmasy, moc krát nás to těší. Vy, co koukáte a nedali jste ještě odběr, tak nás prosím odbírejte. A uvidíme se tedy zítra u dalšího vlogmas, mějte se krásně a